Ještě. Běž. Pojď sem. Běž až tam, on má taky nachystanou řeč. Ještě se to nebylo připravené, ale... To nevadí, něco řekni. Přištejte tomu to domečku. Ať to slyšíme. Lebo když je to vrát, že já maju. A že je to šahaj šikovný a milý. Proto jsme si ho za stárka zvolili. Míraj stárku, dveře. A pojď k nama muzice. Kasor. Už tu na vás čekám. Na ty naše hody pobízet se nedám. Napijte se u nás, Krivovicu máme. Však vám ji všem okoštovat dáme. Ještě větší byla. Nalejme si po pohárku a pozvěme aj našu stárku. Velkou radost dneska máme, tradicu předku aj dvakrát do roka zachováme. A ty milá stárko, ať dnes vracáš v járko. Veselá, buď pěkně veselá, ať ta naša stárka nepřijde v tom járku zkrátka. Já bych tu jen vykládal a ani vás k nám nepozval, proto chlapci a děvčice, pojďte na chvilku k nám do světnice. Říká se tomu perioda. Pojďme. No, my nebudeme asi vidět, že? Holky byste si udělali svůj fotku, nekazili na to. Já nevidím. Jo, krasavice. Stáhněte se trochu. Ale ráno, slunce. Kam na tebe? Co furt s těma rukama děláš? Ty se kouk. Kuk! Sýr. Děcka, pože dotáčíme, tak jdeme potom na šamany, na kolotoče. Tak jde, no. Tak jde, no. Počkej, muziku. Ha ha ha!
O povolení do zvuku vás žádám a slibujeme, že ostudu neuděláme. Milá kasová stálec. Já povolení do zvuku vám dávám. Starka je zlomená. Jsi před kamerou. Dobrá, jde, víc jak nás. Pojďte se, Stop, to není organizované. Všetci za dobrůdku. Všetci za dobrůdku. Nebylo by lepší, kdyby měl dobrůdka druhou stranou k nám. Ticho. Kamera sem. Chlapka. Je super hvězda, dobrůdka je nejlepší. Hej. Dobrý. Dobrůdka je super hvězda, dobrůdka je nejlepší. Stop. 3, 4, až řeknu, že 4. Mistr nás rujá. Ticho. Ticho. Počkej, vem si dirigentskou hůdku. Ticho. A Ríša, řekni jim to španělsky. Ticho. Uno, duo. Ticho. Ticho. To duní. Nemladně Jiřinu. Uno, stres. Quattro, cinque, seis. A me sta sedia. Sarò brutta se sdraio. Sta sedia. Sarò brutta se sdraio. Cioccolato di cielo. Svět pod hvězdou. Výborně. Děkuji vám za vystoupení.